Dobrý den, vítejte u pořadu Nebezpečně. Krabičková dieta nám může pomoci ušetřit čas, ale může nám pomoci i opravdu zhubnout? Na to se budu ptát našeho dnešního hosta, jejím zakladatel firmy Nutrik Bistro, David Brhel. Dobrý den. Dobrý den. Pane Brheli, co říkáte názoru, že krabičková dieta je biznis s lidskou leností? Tak pokud to těm lidem pomůže, ať už zhubnout nebo zlepšit zdraví, tak si myslím, že je to pořád lepší varianta, než se cpát lékama. Aby člověk zhubnul. Nešvary krabičkových diet. Ano. Různé testy, které se těmi dietami krabičkovými zabývaly, ukázaly, že mnohá ta krabičková jídla obsahují menší energetickou hodnotu, než ten výrobce udává. Méně zeleniny, méně ovoce, moc soli. Tak jako spotřebitel asi poznám, že je tam málo zeleniny a málo ovoce. Ale jak sama si můžu zkontrolovat, kolik to, co mi nabízí ta krabičková dieta, kolik to opravdu, jakou to má opravdu tu energetickou hodnotu? To samozřejmě je běžný, to, co říkáte. Předpokládám, že to lze očekávat hlavně u menších firm, které se zároveň snaží obsloužit, řekněme, co nejširší spektrum zákazníků tím, že nabízejí cenu, která je třeba až poloviční oproti těm, co to dělají dobře. Počkejte, chcete říct, že všechny malé firmy, které nabízejí krabičkovou dietu, tak šidí lidi? Ne, ale třeba neváží každou porci. Třeba u nás... Aby ušetřili peníze? Aby vydělali na tom zákazníkovi? Ne, nutně, že by to dělali schválně, spíš, že nemají nastavený ten proces té výroby, takže si na to dávají opravdu pozor. My třeba máme v týmu asi 5 výživových specialistů, kteří se podílejí jak na tvorbě jídelníčku, na výživových doporučení pro jednotlivý zákazníky, ale i potom na vlastně tvorbě těch receptů, které jsou dělané tak, aby bylo možné co nejpřesněji počítat vlastně tu kalorickou hodnotu jednotlivých jídel. Ale já se vrátím k té mojí otázce, ano. Jak já jako zákazník si sama můžu zjistit, jestli nejsem ošizená, jestli to jídlo v té krabičce má opravdu tu energetickou hodnotu, jakou píše na obalu výrobce. Jak si to můžu sama zkontrolovat? Myslím si, že to asi není úplně jednoduchý. My sami ještě v tuhle chvíli neuvádíme na každém jídle hmotnost a kalorickou hodnotu těch jídel, nebo ta je řekněme, je nějakým způsobem normovaná, ale my to ještě nemáme uvedené na etiketách. Ale myslím si, že by to na každém tom jídle mělo být takhle uvedený. Ano, tak to je jistě dobrá zpráva. Ale jak já jako zákazník si to sama mohu zkontrolovat? Mohu si to vůbec sama zkontrolovat, jestli nejsem šizená? Spíše ne. A takhle, on to vede dost často, to hraní s kaloriema vede k tomu, že lidi jsou až posedlí nějakým číslem, o které ve výsledku nejde. Důležitější je, co jim, a to, jestli to bude o 5 nebo 10% víc, už nehraje takovou roli. No, jde hlavně o to, abych zhubla, ne? To ano, ale... A aby mi to neublížilo na zdraví, to, co budu jíst. To je samozřejmě pravda, ale důležitější je, řekněme, psychická pohoda, že vy se nebudete celý den stresovat tím, že budete pořád počítat každou kalorii, když to přeženu. A v podstatě tak se uvedete do nějakého stresu, který potom vylučuje hormony, který ovlivňuje to, jak se ty hormony se ovlivňují všechny navzájem. A jestliže vy budete neustále ve stresu v tom, jestli nejíte moc nebo málo, tak to ovlivňuje tu schopnost toho organismu zpracovávat třeba ty sacharidy a ve výsledku to bude horší, než kdybyste nepočítala vůbec. To znamená, že
Jedna z rad, kterou my se snažíme říkat zákazníkům po celou dobu toho, co se budete snažit hubnout, zapomeňte na kalorie. Ano, je to důležitý, aby jste měli přiměřený kalorický deficit, abyste mohli zhubnout, ale důležitější je, abyste byli v pohodě, abyste byli vyspaný, odpočutý a nebyli jste ve stresu. Já uvedu, to zní velmi dobře a je mi to srozumitelné, ale já uvedu příklad, který tak bych nechtěla dopadnout. A je to příklad z mého okolí. Žena, která 3 měsíce jedla krabičkovou dietu od jedné firmy, tak zhubla za ty 3 měsíce 8 kilogramů. A když šla k nějakému odborníkovi, tak zjistila, že těch 8 kilogramů bylo především úbytek svalové hmoty, ale jenom velmi málo tuku. Tak to je hraní si s lidským zdravím, ne? Mně to nepřijde jako úplně pravděpodobný, že by ubývala svalová hmota. Pokud ta paní neležela 3 měsíce na posteli, po tom, co byla zvyklá dělat relativně hodně fyzické aktivity každý den, tak ta svalová hmota vždycky ubývá až jako úplně poslední, až po tom, co odejde z organismu nějaká přebytečná voda, až se spálí ty tuky a teprve potom úplně poslední se vlastně používá svalová tkáň jako zdroj energie. To znamená, že z obavy lidí, že jim ubyde svalová tkáň, jsou úplně lichý, protože tak to je, prostě bílkoviny se trávejí úplně jako poslední, protože ten proces je nejsložitější. Co bych měla dělat jako člověk, který má krabičkovou dietu, ještě k tomu navíc, abych tedy dosáhla toho efektu zhubnutí? Co vy doporučujete? Jaký pohyb? Nebo ještě něco jiného? Ideální je si udělat nějaké rutiny. Důležitá je tam pravidelnost. To znamená, že pokud jste schopná pravidelně jít jenom každý den procházku na 1-2 km, i to může být dostatek pro to, aby to fungovalo. Je to pořád lepší než nic. Potom, jak je důležitý, jak už jsem říkal, dost spát, to znamená 7-9 hodin, protože když nespíte dostatečně, opět na hormonální úrovně jsou blokované procesy v tom těle, které umožňují to trávení, těch trávení třeba v podstatě obecně. A třetí věc je, že je zapotřebí, aby opravdu člověk byl v klidu. To znamená, třeba já bych doporučil jógu. Yoga se dá dělat, nebo pilates, to se dá dělat od naprosto odpočinkových verzí do velice náročné formy, kdy člověk jako po půl hodině cvičení už vlastně, když to řeknu takhle, padá na hubu, protože to cvičení je tak intenzivní. A je zapotřebí, aby si každý našel to, co mu, na to, na co má čas a co je schopný dělat pravidelně a začínat hlavně s málem. Jak to myslíte? Jak s málem? No, třeba spousta lidí dělá to, že když začne cvičit, tak si naloží tu nejvyšší možnou váhu, kterou jsou schopní zvednout, a jsou po prvním cvičení prostě tak zničený, že druhý den se nemůžou hýbat a nejsou schopni v podstatě dělat nic a tak řeknou, no to já, na to já nemám, to já nemůžu dělat. Tak se na to vykašlou. Vzdají to. Když by začali, já nevím, s váhou, kterou zvednou úplně v pohodě, nemusí dělat z toho opakování, ale každý den udělají třeba, já nevím, 20, a vlastně vytvoří si zvyk. A ten zvyk, to je nejdůležitější při vlastně té změně toho životního stylu, který potom vede k
jednak hubnutí, ale i ke zlepšení zdraví obvykle. Většina těch firm, které nabízejí krabičkovou dietu, nabízí 5 jídel denně. Když některá nabízí jenom 3, co si o tom mám myslet? Co je dobře, 5 nebo 3? Nedá se říct, že by 5 bylo úplně špatně, ale z klinické studie prokazují, že tělo potřebuje relativně dost času jednak na trávení a jednak na sebeopravné procesy. V podstatě tělo může dělat jedno nebo druhý. A pokud neustále něco cpeme do sebe, jakože pořád jíme 5x a víc denně, tak tomu tělu nedáváme čas na to, aby trávilo. Vy tedy nejste zastáncem 5 jídel denně? Ani 5 malých porcí denně? Myslím si, že je lepší 3 nebo 2 větší chody denně, protože je potom víc času na to tělo, aby mohlo trávit to, co jsme snědli. No teď mě napadá, řeknu to nahlas, no to bych zemřela hlady, než bych se dočkala té druhé porce. Nezemřela. No já bych byla, tak dobře, tak bych byla vsteklá. A ani vstekla. Já jako rozumím tomu, určitě jsem viděl za život spoustu lidí, kteří měli opravdu špatný den kvůli tomu, že byli hladoví. A problém je v tom, že právě západoevropská strava je založená z velké části na vysokém obsahu sacharidů. Sacharidy sami o sobě nejsou špatný. Problém je, pokud jej tvoří 50-60% jídelníčku, tak potom způsobují velké výkyvy v hladině cukru v krvi a způsobují to, že máte právě hodinu po snídani už hlad a cítíte se na svačinku. No a dobře, pane Brheli, tak mi řekněte, uveďte mi konkrétní příklad, co bych měla v 8 hodin ráno snídat, abych v 10:30 neměla hlad? No například já takhle jako odhadem bych doporučil 3 vajíčka, třeba omeletu. Ze 3 vajec, ano. No ano. A co by k tomu ještě mělo být, kromě těch 3 vajec? Může k tomu být slanina, houby, jako nakrájený žampiony, nějaká zelenina. Slanina? A já slaninu nepovažuji za zdravou. No, já patřím do té skupiny, že třeba bůček nebo slaninu naopak mezi zdraví potraviny řadím. Znamená to, že tedy pro člověka, který nemá rád slaninu, bůček taky nemá vůbec rád, vůbec, tak pro něho paleo dieta není? Ta paleo dieta je především o omezení průmyslově zpracovaných potravin, protože ty obsahují látky, které nás neustále nabádají k tomu, aby jsme si vzali další porci. Zároveň mají velice nízký sytící efekt. To znamená, já když si vezmu dvě nějaké sušenky, tak pořád nebudu mít jako pocit dost a přitom, kdybych snědl řekněme zeleninu nebo vajíčka nebo maso o stejné kalorické hodnotě, tak už dávno budu sytej a nebudu chtít dál jíst, ale u těch sušenek nebo tak tohle nebude fungovat, protože pořád budu mít pocit hladu a zároveň už jako ten kalorický příjem jsem skonzumoval. To znamená, že stačily by mi teoreticky 2 sušenky, ale ve výsledku jich s ním 5 a díky tomu ty lidi potom tloustnou. To znamená, že pokud chce někdo zhubnout, tak prvním krokem je přestat jíst průmyslově zpracované potraviny. To znamená, že pokud jdou do obchodu, tak vyhnout se všemu trvanlivému. Do paleo diety nepatří mléčné výrobky? Jsou varianty paleo diety, kam patří i mléčné výrobky, ale obvykle výrobky, které jsou fermentované.
To znamená, že prošli nějakým procesem kysání, co to znamená kefír, některé jogurty a tak podobně. Já se na to ptám proto, protože jsem našla na internetu, že paleo dieta je právě kritizovaná odborníky některými kvůli tomu, že nedodává dost vápníku a vitamínu D. Co tomu říkáte? Třeba v Čechách nebo ve střední Evropě je zhruba 30% lidí má nějaký druh problému s kravským mlékem. 30% je docela hodně. A to znamená, že pro 30% lidí je vynecháním mléka z jídelníčku může vyřešit spoustu zdravotních problémů od akné, různých ekzémů, únavy, chronický, průjmy. To spektrum je relativně široký. Tak co tedy? Teď jsem nepochopila, co si o tom tedy myslíte, když někteří kritizují paleo dietu kvůli tomu, že nedodává dost vitamínu D a vápníku. Dodává nebo nedodává? Nebo to není potřeba podle vás? Samozřejmě, že vápník je zapotřebí, ale zejména u dětí, u dospělých už to není tak jak akutní, jak by si některé teda mlékařské firmy se nám snaží jako přesvědčovat, že potřebujeme neustále dostatek vápníku. Navíc vápník je třeba i v brokolici a spousta dalších řekněme jiných surovin, které nejsou z kravského mlíka. Vy jste teď říkal, že vápník v dospělosti není potřeba, ale známým strašákem je řídnutí kostí. Dobře, ale to je potom není to daný tím, že by tělo nepotřebovalo vůbec vápník, ale jde o to, že člověk vlastně jí potraviny, které na sebe třeba ten vápník vážou. A jde spíš jako o to množství. Jo, nejde o to, je to stejně tak, jak jsem říkal se sacharidama. Já jsem nikdy jako nevyhlásil válku, nebo paleo nevyhlasuje válku jako sacharidům jako obecně. Stejně tak nevyhlasuje válku a mlíku. Tady jde o to, že zejména o to množství a o to, že si to každý musí přizpůsobit individuálně. Jo? Jsou na světě miliardy lidí a miliardy různých zdravotních stavů, a kde každý si to musí přizpůsobit sám. Tak asi mu musí někdo poradit, ne? Ano, ale je to svým způsobem vždycky trošku o experimentování. My děláme 4 různé stravovací programy, které všechny do určité míry omezují sacharidy, protože si myslíme, že jich všichni máme příliš, ale zároveň tam dáváme lidem na výběr podle toho, jestli mají hodně fyzické aktivity a nemají problém s trávením sacharidů, jsou prostě mají 50 kg i z postelí, tak potom u takových lidí není problém mít třeba ten podíl těch sacharidů jako vyšší, ale je to zapotřebí, aby si to každý člověk vyzkoušel sám na sobě a to aspoň vždycky to zkoušení dělat každý kolo, já nevím, třeba po měsíci, aby věděl. A to jsem se právě chtěla zeptat. Znamená to, že i u té krabičkové diety mám měsíc počkat, dát tomu měsíc šanci? Je měsíc ta správná doba? Řekl bych, měsíc je minimální doba, kdy se začnou projevovat některé účinky toho, co ten člověk jí. To znamená, že podle mě v podstatě zkoušet to méně než měsíc nemá cenu. A po tom měsíci člověk vidí, kterým směrem to jde. Jako co já vidím třeba jako největší problém u některé konkurence je, že doporučují zákazníkům výrazně nebo menší porce, než by ty lidi měli jíst, třeba i
okolo 1000 kalorií a to je hrozně málo. A za den? Za den. To je jako, nedokážu si to ani představit, jako rozdělit tohle jako do pěti jídel, to je prostě pět, když to přeženu, no, tak samozřejmě nikdy nebude. Ale je to skoro jako pět zrnek rýže jako rozdělených jako na jednotlivý porce. Jo. A tam je ten problém s tím, že když se neodhadne to množství jídla, který by ten člověk měl jíst denně, tak ten člověk je to tělo se mu přepne do režimu, připravuju se na válku a když je válka, tak je období nouze a to tělo musí přežít s tím, co má. A to znamená, že v tu danou chvíli nepálí tuky z toho důvodu, že se snaží přežít. Jo? Tělo není blbý, když to řeknu takhle, a nenechá se zabít. A ten důvod, proč spousta lidí nehubne, je, že jí málo. To je hrozně překvapivý. Spousta lidí je hrozně překvapená, když jim to jako řeknu, ale ve výsledku jim to dává smysl, jo? Že když to tělo jí málo, tak není schopný pálit ty tuky ze zásob. Pane Brheli, ptáme se tady většiny našich hostů. Necháte se očkovat proti koronaviru? Já mám autoimunitní onemocnění, takže zatím čekám, co řeknou klinické studie. Předpokládám, že ano, ale až později, až mi to doporučí lékař. Děkuji, že jste přišel do XTV. Nashledanou. Taky děkuji za pozvání. Nashledanou. Těším se na vás u dalšího pořadu Nebezpečně, opět na viděnou.